Za kým jiným se vypravit, když chcete porozumět psí duši, než za Rudolfem Desenským, který si u lidí ne neprávem vyzískal přízvisko psycholog psů. Nedaleko Pacova v srdci Vysočiny nás přivítal na rozsáhlém pozemku, kde žije v přirozeném souladu se stádem ovcí, vlkem, oslem a samozřejmě smečkou psů. Ale začněme pěkně po pořádku. Majitele psů dělají největší chybu, že si to neberou od správných chovatelů. Vždycky základ je výběr, jestliže si vyberou špatného psa, tak je to doživotní problém, anebo prostě komplikace zbytečná, protože když si vyberou toho správného, tak je to značka ideál. Že? Pokud se bavíme o štěněti, tak si ho nejdřív naučím jméno a potom se soustředím na přivolání, protože já osobně si myslím, že přivolání je kámen úrazu. Když přivolání u psa mám kdykoliv, kdekoliv, za všech okolností, tak mám v podstatě trumfový eso. Když to přivolání pes nemá, no tak mám problém, protože pak si pejsek chodí kam chce, dělá si co chce, nedošáhnu na něj. Všechno začíná u chovatele. Ten se stará o to, aby se jeho chov rozrůstal, ne vždy ale hledí na zdraví a povahu narozených psů, což může mít za následek odstrašující příklad, jehož jsme byli sami svědkem. Skončil u mě, protože pokousal dítě, a to jenom z toho důvodu, že ho nikdo nevychovával, takže 2 roky lítal po zahradě, rostl jak dříví v lese, pak tam přišlo cizí dítě a nikdo toho psa nekontroloval, no tak si dělal, co chtěl, bohužel ne to, co chtěli lidi. Bernský salešnický pes, když se na to podíváme, jak je to berňák bonsai, a je to typický prostě pes množírny, jo, protože normální chovatel by tohle to nevyprodukoval, protože nemá ani ten exteriér, ani povahu, protože tady u mě je kvůli tomu, že kouše. Jak může bernský salašník kousat, když to tam nemá vůbec být něco takového v povaze. Chybou výběru rodičů, když se na nervózním pejskovi chová a na bázlivých, tak pak z toho vypadne prostě nestandardní povaha a ta je nevyzpytatelná. A jakých nejčastějších chyb se majitelé psů dopouští při výchově svého 4nohého mazlíčka? Nejběžnější je, že ty lidi na ty psy řvou a myslej si, že pes rozumí. To je, jak kdyby na mě řval Číňan, abych mu rozuměl líp. Jo, absolutně nehrozí, že by mě rozuměl. Prostě mu něco řeknu, pak to názorně předvedu, pak začne chápat. Lidi oslovujou psa jménem, to je samý Alíku, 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 a nevypadne z nich povel. A myslej si, že ten pes mat je telepát nebo umí číst myšlenky, aniž by mu řekli, co po něm chtějí, ale vyžadujou to. Spousta lidí řekne, ke mně sedni, zůstaň, a myslí si, že ten pes povede všechny 3 věci naraz. To je stejně jako navigování v autě, taky nemůžu říct 3 povely naraz. Ono to není o slovech, ono je to o tom, co k těm slovům přiřadíte. To znamená, že když řeknu sedni, tak pes kouká, co to jako znamená, ale když řeknu sedni a po vteřince zhruba zamáčknu ten zadek k zemi a budu to takhle dělat pravidelně, tak zjistí, že to sedni znamená mít zadek dole. Psímu psychologovi se do ordinace dostávají různé případy, ale možná překvapivé zjištění je, že agresivní pes nemusí být vždy ten největší problém. Tak nejčastěji mi sem se dostávají psi agresivní anebo bázliví, anebo kombinace obojího, což je potom už hodně těžký. S těma agresorama je práce poměrně snadná, ale pokud je to bázlivý pes, tak to už tak snadný není. A nejhorší třeba jsou deprivanti, někde z množírny, vytažený ze sklepa, tak tam je to práce na několik let. U těch psů jsou 2 takové reakce na strach, jedna je útokem, druhá je útěkem. Takže tohle to napravovat, ty útěkový manévry a podobně, to je mnohem složitější než ty útoční. Přesto právě agresivita je jeden z důvodů, proč si své místo najdou psy až ve výběhu u Rudolfa Desenského. Lidi sem jezdí, já je učím s nima pracovat a zase si toho pejska odvezou, ale nenechávám si tady cizí psy, protože ten pes mě bude poslouchat v momentě, kdy za sebou zavřou vrata, ale nebude poslouchat jen, protože tohle se nedá předat. To se dá jedině tak, že já je naučím se s ním domluvit, oni se s ním naučí domluvit, pak to funguje. A pokud umožním psovi kousat, bude kousat. Pokud mu v tom zabráním, dělat to nebude, to je stejně jako útěky. Lidi mi volají, že pes jim zdrhá, říkám kolikrát, no už asi 20krát, říkám, no tak proč mu to umožňujete? A jak vlastně probíhá psí terapie v případě Rudolfovy metody? Tak tady ta Leonbergřice Mufka tak kdysi šéfovala smečce, ale jenom ve smyslu ochranky. A učila víceméně takový ty základy jako přivolání a ty věci, které tady pejsky učím, tak jim pomáhala s tím. Ta je nejstarší z nich, teďka už jí vlastně bude 9 let.
Já psu něco řeknu, jí napovím, ať to udělá, a ten pes vlastně to odpozoruje a líp se učí, když to vidí u druhých, že jakoby kopíruje. Třeba řeknu ke mně, tomu novému pejskovi, na ní mrknu, ať to udělá, takže ona přijde a vlastně si taháme toho druhého psa přes ní. Že potom už ví, že to ke mně znamená přijít. Nebo když se mě třeba pes bojí nebo něco, tak komunikuju s ní a on potom chvilinku ztratí přehled a teď zjistí, že vlastně hladím i jeho. Co myslíte, že je nejpodstatnější ve vztahu člověk a pes? Člověk, který je sám s tím pejskem, tak ten pes umí číst i myšlenky v podstatě. Že ten pes udělá to, co člověk jenom pomyslí na to, ani to nemusí vyslovit, umí to krásně vypozorovat. Když jsou psi v takové té konzumní společnosti, to znamená sami firmou z práce do práce, ho nemrychle vyvenčit, tak tam tohle napojení nebejvá. A jak je na tom Jimmy? Roztomilý fox terrier našeho kameramana? Tak je to sebevědomý pejsek a typický terriérek, to znamená, že je to palice dubová, dost často to bude odmlouvat anebo smlouvat. Rudolf Desenský ve své podstatě mluví o jednoduchých pravidlech, která musí každý majitel psa ctít a dodržovat. Proto platí. Nezakládejte svůj vztah se psem pouze na slovech a vybírejte si ho především podle jeho povahy a nikoliv podle vzhledu. Ostatně tak to chodí i mezi lidmi. Znáte to. Krása se brzy omrzí, když na vás druhý člověk štěká jako pes.